Čes lidi, tady je NeoCZ a se mnou bohužel jenom mluví Andreasvk007. Řekni čau. Andreas. No. No vidíš, tak aspoň řekni čau. Ne. Dobrý. Tak a já jsem tak trochu byl v tom dungeoně a furt vidím Twilight Lich. Do prdele, proč se mě to furt ukazuje? Mám nějakou buglou mapu, byl jsem v tom dungeonu, řeknu vám, je to fakt peklo, to prostě je tam mrtě spawnerů, povedlo se mě to vykopat sice, ale prostě nahoře je Twilight Lich a to je děsný bosák, to vám řeknu. Pak jsem našel tento dungeon a řekl jsem si, že vám aspoň tohleto natočím, takže až budeme mít s tím s Andreasem nějaký lepší vybaveníčko, tak na něj půjdem, protože já jsem do něj byl mečem, třikrát jsem u něj chcípnul. A furt nic, jen tak jsem pobral své věci a už zase tyjo do mě mydlil. Že já mám cheat mod, Ježíši Kriste, furt se to přehazuje a už nevím co s tím dělat. Ano, určitě, pracuje se to samé. Ale fakt, hej, já vždycky, když se sem připojím, tak mám aha, určitě. GMko a game mod. No dobré, takže, kde nič, tu nič, tyjo, tady je díra. No dobrý, no, takže jdeme se, ježiš, on fakt ty dveře nerozbije, tyjo, prostě, no tak pojďte dál. Ty jsi chtěl vlastně ten Rotten Flesh, no, co, že jo, že jsi chtěl. Ježiši Kriste, co to je za slony? Teda slony. To byly prostě nějaký elfíci nebo co, ty malý modrý co si prostě a útočí to na vás. Tak. Tak pojďte dál. Nech mě. Zase jsem chcípnul. OMG, ta mapa je na nic. Tak ale já už vím kudy jít. Takže řeknu vám na rovinu. Sam, ty počuješ ma? Jo, počuju tě. Ježiši Kriste, růžový. Ježiš Maria, proč všechno je růžový? Proč je všecko růžový, fuj. Big Horn Sheep, růžovej. Fuj. Jo. Ne, fuj. Jo. Ne. Jo. Ne, je to hnusný. Jste všichni taky děsně přiteplený. Fuj. Čo? A nic, tyjo. Ty agafro, furt růžové dřevo, růžové dřevo. Oho. Já z toho jsem, tyjo, pomalu bez sebe. Že bych se malem zabil, tyjo, a vy furt růžové dřevo. Fuj. Teď to je dobré. Na ní je hnusný. To dřevo je dobré. To dřevo je hnusné. Jdu z toho urobiť růžové dřevo, dvere. Ty jsou hnusný. Všecko je to hnusný, ať už růžový krafták, tak dveře cokoliv, ale je to hnusný. A neříkej, že není. Není. Hajzle. Nenávidím tě. Nenávidím vaše sklony k růžové. Je. Zde zemřel NeoCZ. Čest jeho památce. Tak. Jo, baťohy, jo, výborně. Jo, jinak tam našel jsem jeden baťoch úspěšně. Což bylo docela štěstí, teda musím přiznat. Aspoň něco za toto, tyjo, prostě. Jinak furt nic, tyjo. Furt nic a nic a nic. Hele. Jak to, že já mám dvě helmy? No, vidíš, jak to jde.
Oni se despawnli. Tady je hustě buglá jedna postel, hej, tady máš bejt Andrasi. Proč? Je tady hustě buglá postel, říkám. Co s tím? Že ji musíš vidět. Tak jo. Nádech a jde se do boje. No tak nic. Tady asi taky nic. To je hlína. Test. Hu. Počuš ma? No pořád, jako já nevím, co je za problém. Jsi na síti, nebo jako co? Já nemám problém. Já taky ne. Tak jo. Tak chlapí, na vás se kouknem. Co za hlavou, co? Ježíši Kriste, to je zas tady. Co je tady? Mrtě pecí. A v nich skoro nic. Až na tohle. A nic. Je nic tu nic. A tady je pavouk. Já mám pocit, že jsou tady ty pavouci nějaký větší. Hele, tady se pečou dia. Oh, taky chci takovou pec. Nefuň do toho tak. Joj, super skelik. Co z něj vypadlo? Ježíš, to samý, akorát. No fakt to samý. Tak pojďte. Nenávidím skeliky. No tak pojďte dál, hoši, pojď dál. Juž, to je nějaký super zombie. Do prd... Ne, já už jsem zase zhebnul. Čo hraš? No ten Hexis. Jaj. To je furt, jo, to já furt jo chcípám. Oh. To je na nič. Počkej. Moment. Co se dělá, že jsi zase přišel? Cože? Nič. Nefuň to toho furt. Já zase nefuním. Ale funíš. Lepše? Jo. Tady je ten Big Strom. Twilight Lich, ježiš mě se, já jsem 2 metry, teda já jsem 200 ty vole kilometrů od toho a furt se mě ukazuje, kolik má hápek zmetek. A mě by se nespawnul tady venku, tyjo, to by bylo peklo. Co? Jo. Takže opět Neo a Jehovi. Říkám, aby se ten Twilight Lich nespawnul tady venku. Proč? No, že bych s ním měl problém. Proč? No, protože je děsně silný. A nedá se zabít skoro. No, proč? Prostě, nevím. To už zase nevím já. Můžu se vytahovat. Vytahuj se. Tak, dobré. Tak jdem. Jdem si pro věci, jdem. Kudy to jdem? 95%. Ne. Najednou je tady příšerně moc mobu. Ne, já už po druhý nechci zhebnout. Tak. Tak jako kdybychom zatím zavřeli dveře. Tak, kde jsem to zebnul? Tamhle jsem zebnul. Teď mě nakopne. To čumíte, co? Ježiši Kriste, co to zas je?
A já jsem mrtvej, protože to... No, skvělý. Takže opět tady zase jsem zebnul. Juhu! Jsem mrtvej, skoro. Takže čes lidi, já se s vámi loučím, když tak like, koment, odběr, Proč cokoliv. like? Protože like, protože Dislike. nechcípal jsem nadarmo. Dejte like nebo budu chcípat, protože ne, něco si myslím. Ne, Dislike. když nedáte like, tak tak automaticky ukážete, že András je teplej. Dajte like. Uvidíš, jak to je. Já vám to říkal, prostě, abyste mě nevěřili. Oh yeah. Tak. Takže tímto se s váma loučím, potřásám vám počkat pravicí, ano. Tak, zase ten Twilight. Tak, loučím se s vámi, mějte se, žijte blaze, píchejte do ne, to říká kámoš. On říká vždycky píchejte do omrzení, víte. Co? A nic, to neznáš. Někdy s ním natočím tutoriál, o něčem. Třeba o píchání do omrzení, no dobrý. Takže tímto se s vámi loučím, mějte se a čau. Řekni jaký čau. Tak jo.